Tak tady máme řeku Svitavy, takže jdeme po ní. A jak se máte a co děláte? Takže vám, co chodíte do školy, přeji hezké prázdniny, užijte si to, dávejte na sebe pozor, ať někde nezakopnete, nespadnete, nebo ať vás občané České republiky neokradou, protože lidi jsou nevyspytatelní. A dávejte fakt pozor, užijte si to, mějte skvělou, hezkou neděli a s Pánem Bohem, ať vás Pán Bůh ochraňuje na cestách a přeju hezký týden, ať vám to utíká, vy co pracujete, tak ať vám to utíká a přeji vám hezkou neděli. Tady máme takhle Svitavku, Svitavy, takže takhle, je to vlastně, tady je takhle lazaretní a Zábrdovický kostel a tady takhle máme všelijaké nepěkné domy, ale to vůbec nevadí, takže asi takhle. Když jsem se šel projít, protože jsem dlouho nebyl na vzduchu, furt chodím někde po obchodech a furt něco kupuju, takže asi takhle a mějte se fajn, mějte se opravdu hezky. Ahoj a hezký týden.